Takže ahoj, já jsem Biker. Já jsem Disk. A my vás tady vítáme u mého dalšího videa. Řekli jsme si, že bychom mohli natočit takovou challenge. Jmenuje se to vlastně Dižonská challenge. A to proto, protože tady máme nachystanou dižonskou hořčici. Je to na tady takovém lupínku. A prostě teďka se to pokusíme sníst. Dižonská hořčice je strašně pálivá. Takže uvidíme teda, jako, jak to bude. Opravdu nevím, no. Tak. No, tak najednou. Najednou? OK. 3, 2, 1. Jako, OK. No, OK. Zadrž dech. To je jedno své. Ne, to své. To je. No. A mě si nevzal, super. Ne, díky. Dobré. Fajn. Budete dobré? Jo. Dobré? Jo, fajn. Takže pokud se vám video líbilo, nechte like. Můžete dát odběr. Disk svůj vlastní kanál nemá, takže zatím ne. Jemu zatím odběr dávat nemůžete, ale možná, že se dočkáme. No, takže... No, tak čau. Čau.